Le Miserable, Bídníci, nejslavnější muzikál všech dob je tady. Nádherné melodie, živý orchestr, hvězdné obsazení. Monika Absolnová, Marta Jandová, Daniel Hůlka, Marian Vojtko, Kateřina Brožová, Jitka Čvančarová, Tereza Máplová, Pavel Vítek, David Uličník, Josef Štágr, Tomáš Bartůněk, Tomáš Lébl, Michal Forec a další. Legendární muzikál Le Miserable, Bídníci. V divadle Goya Music Hall od února 2012. Předprodej zahájen na www.goya.cz.